Česká mše vánoční se konala 21. prosince 2019. Bylo velmi špatné počasí, pršelo a pršelo, ale na návštěvu koncertního provedení české mši vánoční od Jana Jakuby Ryby to však nevadilo. Kostel byl naplněn až do posledního. Rybovy mše byl opět komorní orchestr Jaroslava Kociána a smíšený pěvický sbor Bendl. Mezi tradičními solisty byli pozvaní Jana Zemková, Magdalena Petrková mladší a František Čech. Toto provedení řídil Bohuslav Mimra. Na úvod přivítal posluchače ve farním kostele Jakuba Většího, popřál příjemné prožití vánočních svátků a také mimořádně dlouhých vánočních prázdnin. Otec Miloš Kolovratník.